16. kole první národní hokejbalové ligy se utkala Česká Třebová s Teplicemi. Po první třetině měli k vítězství lépe nakročeno hosté, kteří vedli 2-0. V prostřední části zápasu se hráči českotřebovské Lokomotivy v bílé museli bránit přesilové hře hostí. Teplice v červeném však početní výhodu nedokázali využít. Třetí branku vstřelili ve 24. minutě. Po asistencích Jiravy a Poláčka se trefil Josef Jarkovský. Domácí odpověděli zvýšenou aktivitou, která vyústila v Rybkovu neproměněnou příležitost. Ve 29. minutě ale opět trestali hosté. Ti využili rychlý protiútok a po brance Davida Býma, jemuž asistoval Jarkovský, vedli 4-0. Dokázali nás přečíslit a v podstatě zakončovali do prázdné brány, takže tady bych vůbec nevinil třeba golmana, ale prostě jednoznačně jsou to chyby ze hry a nejenom obrany, ale samozřejmě celého týmu. My jsme čekali na to, co myslí domácí. Bylo nás to něco méně než domácích, takže jsme čekali, hlavně jsme chtěli zodpovědně ze zádu. Úvod závěrečné třetiny se nesl ve znamení zvýšené střelecké aktivity českotřebováků. Takový průběh hosté předpokládali a nenechali se jim zaskočit. My jsme čekali, že tu třetí třetinu začnou od podlahy trošku víc, ještě že přidají. To se i potvrdilo, ale pohlídali jsme si to ze zádu. Domácí měli šance, ale skórovat se jim nepodařilo. 8 třetin jsme nedali góla, jo. To znamená, ta produktivita je špatná, přestože šance máme, ale prostě nedokážeme střelit gól, tak tady s tím musíme něco udělat, zapracovat na tom. Konečnou podobu dal výsledku hostující Ondřej Černý. Bod za asistenci si ve 37. minutě připsali Poláček a Jirava. Té je Lokomotiva Česká Třebová podlehla týmu HBC Rondo Teplice 0-5 po třetinách 0-2, 0-2 a 0-1.